Takže čau lidi, vidíte u nového videa z GTAčka a dneska si zahraju Trollbox a jsem tady sám. To ani Vodrymu nepsal, ale tak je lepší, aby se tady nervoval jeden člověk než dva. Takže už teď mám nerva. Aha. Dobře. Chápu. As. Jo. Teď už chápu. Ha. Ne. Kamarotka. Že buď to bude... Dobrá, tak to bude toto. Cíkakas. Ne, aby bylo ale rampa naproti díře, ale ono to je... Jo. To je taky teda invest. A jo. Takže... Up! Jsem v díře. A zůstan tam. Takže respawnu. No, budu moc rád, když se napojíš na můj Discord server. Hypuju tam 100 lidí. Aktuálně tam je 75. Takže budu moc rád, když se napojíš. Plus, že si mi dáš follow na Twitch. Protože tam celkem aktivně streamuju, ale... No, teď spíš moc ne, protože škola, ale... Nějak jo. Aktivně tam streamuju. A plus byste tady na kanále mohli dát odběr, protože 69% lidí, kteří se na mě koukají, tak nemají odběr. Takže, ano, chápu. 69, dobrý číslo. Ale tak, chápeme se. Jak vlastně i tenhle Central Box má 69%. Takže jaká to náhodička, takže pokud máte rádi náhody, tak dejte odběr. Pokud je nemáte rádi, tak dejte like třeba. Dobrý, a tohle se jdu. Já jdu zkusit tu trubku. To nebude tak na dlouho snad. Dobrý. No, teď jsem to čekal, takže... takže ta trubka byla cesta. Takže po... 10 minutách jsem tady. To byla zapeklitý. A dostat to tam na druhou stranu. Takže když to řeknu, tam to byl sektor modrá, tohle to je sektor zelená. Protože tam byla jednička a tady byla dvojka. Pokud teda... To chápu dobře. Jo. Dobrý, tak jsem si myslel. Ale myslím, že je ono vědět. To se děláš prdel. To je takhle jednoduchý. Teď to vemu. A? Počkej. A ten autor je ještě větší, takhle svině. To jo, potom. A? Tam se možná právě pojdu podívat. Taky ne, protože mě to hitlo. Mě chcete říct, že...
Rekončíme. Super. A já vím, že se už nevrátím na druhou stranu, ale můžu to zkusit. Tak počkej, povedlo. To počkat. Povedlo ještě někam. Ale mě nic nenapadá. Tady mám furt kašílek. Počkej, tohle tady bylo, jo? Takže... Jo, tady jsou ty trubky! Aha! Tam jsou ty skurvený barikády na ty trubku. Ty trubky. A tady máme checkpoint. No to víte, že jo? Já to tady hledám jak... Ah, bože. To nechce ani vyjadřit. To mě ale... Hej, kámo. Come on! Takže kudy tudy. Tady bude bariéra. Nebo je tady boost. Takže někam nahoru. Jest tam nahoru. Takže. Trubko, trubko. Kam nás to zavedeš? A je to k checkpointu? Je to k checkpointu, ale... Je to tady zabarikádovaný. Super. Takže, počkej, mám nápad, když vidím tyhle díry. Takže podívám, tak tady teda nic není. Tamhle je díra, ale do ní se netrfím. To, co mě napadlo. Něco napadlo. Tohle mě napadlo. Tak. Otočka. Tak čipka je tudy. Takže tudy. A tudy se nedostanem. Takže gibated. Takže... Jo, tudy. Taky ne, že to z... Jebelní trubky toto. No, to zkusíme tudy. Taky ne, protože taky ne, no. Bylo taky ne, protože jsem... Kdyby tam. Jirup. A, díra. To znělo, jak kdyby byl pedofil a viděl nějaký děcko a řekl by, ha, díra. Come on. Stop it. Už nevím, jak pojmenu video asi. No já fakt nevím, ale asi jo. No proč mám furt takovýhle retardovaný názvy? Já to vždycky pojmenovávám, že se tam s Vodrym bavíme nebo to. Ale vole, tohle to jak jako. No asi jo, se to tak pojmenuju. Na to naskočit, tak by to bylo v pohodě, ale vole... Ne, protože to je retardovaný. Že já ztrácím jako nápady, kudy. Oho. Oho.
Teď půjde. Půjde, půjde. Čeká, opatrná, opatrná, opatrná. Co tady? Počkej. Ty vole, no to víš, jo. A tak seš debil. Jo, dobrý. Ha, checkpoint. To je ale... To je ale pičoja. No, máme to. Lol. Počkej, já chci na hladovku. Dobrý. Na hladovku. Takže kde zapomenu... udělat náhledovku, tak tu mapu potom jedu znovu, jo, bo to abyste věděli. Takže se tu mapu hezky užil dvakrát. A nic, díky moc, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukejte se na mě nadále. A zatím bye bye.